Děkuji. Máme tady osu, 20 kg, 10 kg kotouče. Víš, jak to jde za sebou? Trastry jsou první. Nejdřív jsou ty takhle bokem. Zvedni ruce nad hlavu, prosím tě. Jak vám bylo zabalený? Jo. Nějakých pytlíkách. To prostě jenom blbě přehodili krabice, no. Tak hele, start za 3, 2, 1, pojď. Dopnout, hlavu dopředu. 2, to je ono. Klidně rychlejc, ale hlavu dopředu. 3, 5, klidně pokračujte ten barma. 6, dobrý, položit. A pojď takhle bokem. No, angličák nejdřív. Složmo, no, raz. A nemusíš pospíchat, ono to je docela dlouhý. 2. 3. 4. 5. 6. Tak, trastry. Pojď, když je uděláš rychle, budeš mít 20 vteřin pauzu. Ti to rozvrhnu, ať uděláš taky 100, pojď. 1. 2, hlavu dopředu. Nedávej ji do zádu. 3. 4. To je ono, hned dolů. 5. A 6, dobrý, tak. Teď jestli chceš, máš ještě 15 vteřin pauzu. Tak, 13 vteřin. Tak pojď. 1. 2. 3. 4. 5. Poslední. A 6. Pojď rastry rovnou. Zase po 3 kolech budeš mít pauzu. Pojď. Pojď to nahoru rovnou a zase 6. Jenom hlavu dopředu a hned to pust dolů. 1. 2, hlavu zase. 3. 4. Pojď. 5. 6. Super. Pojď rovnou. Ještě uděláš jich 6 a dáš si pauzu. Teď nejdřív angličák, teď 1. Pojď, teď 1. 2. 3. 4. 5. A 6. Tak, máš 15 vteřin. 17 respektive. 10 vteřin. A pojď se připravit. Ty trastry. Za 5 vteřin. 3, 2, 1, pojď. Nahoru a jedem. Zase ty rychlý, ale hlavu dopředu. Jedem. Na hlavu. 1. 2. 3. 4. 5. A 6. Super. Angličáky rovnou pojď. Angličák nejdřív. Dělej ho bokem. Pořád. Až po těch 4 minutách je další kolo. Budeš mít minutu pauzu pak, pojď. Máš 30 vteřin ještě, neboj. 2, pojď. Musíš ještě udělat trastry nějaký, pojď. 3, pojď rychle. Pak máš minutu pauzu, pojď 3. 4. Pojď. 5, ještě jeden. Přeskoč a rychle nějaký trastr ještě. 6, pojď, šup, trastr, rychle, jeden stíneš. A 1, dobrý, pauzu. Máš minutu teď. 50 vteřin. Vydržte 4 minuty ještě pak.
8,5. Teď musíš udělat aspoň to samý, stejný počet, akorát teď budeš dělat, Michale, dřepy, buď tady, nebo tady. Dej si to kam chceš, sem je to rychlejší, sem je to pohodlnější, ale trvá to díl. A ty angličáky jdeš čelem, hlavou v kose, hrudník na zem doma, za 15 vteřin. Prosím tě, Klárka to bude vědět, já jsem se nekoukal. Za 5 vteřin. 4, 3, 2, 1, teď. Tak pojď, dřepy. A raz, 2, 3, 4, pojď rovnou. 5, poslední. A 6, super. Pojď na zem a angličáky čelem. Tak, co nejvíc do naplejch nohou, šetři nohy, co nejvíc šetři nohy. 2. Klidně si popojdi kýho se a udělej ten angličák. Tak. 3, pojď. 4. Jsem to nenatočil, viď. Pojď, poslední. 6, tak pojď dřepy zase, hoď to tam rovnou. Pojď, Michale, musíš. Pojď, Michale, pojď. Ať máš pořádný číslo na té kvaldě. A rovnou dřepuj, pojď zase, rovnou dopni. Pojď, zrychli ty přechody. 1, 2, 3. Pojď, furt, 4. Dělej, 5 a poslední 6, super. Tak máš 12 vteřin pauzu, jestli chceš. 7, 6, 5, tak pojď pomalu se připrav, že začneš. Tak, jedem. Popojdi si kosa a přeskoč, ať neskáčeš tak daleko, jedem. A znova, furt, musíš zrychlit přechody. 2, pojď. 3, 4, pojď, furt. 5, poslední, šup. A přeskoč a rovnou, vem to na záda. Pojď, hoď to tam rovnou, ať zrychlíš ten přechod mezi, pojď, pauza bude potom, za 2 minuty je konec úplnej, dělej. Na záda, rovnou, pojď. Tak, srovnej a dřepuj, šup, jedem. Rychlý dřepy, jenom to nahoře postav, jedem. 1 a hned. 2. Pojď. 3. 4. Pojď, minuta a půl do konce. 5. 6. Tak, zahoď a rovnou. Pojď, minuta a půl do konce. Tak to končí. Šup, Michale, dělej, pomozte. Klidně pomalu, ale to vypadá nějak. Jedem. Raz, jedem. 2, furt, nepolevuj. Dělej, Michale, pojď, hezký to. 3. Pojď, šup. 4, minuta do konce. Musíš ještě udělat celý dřepy. 5, ještě se vrátit na angličáky. Dělej, poslední a rovnou jí ber na záda. Nebo jdeš ve frontu, jestli chceš, ale ať je to rychlý. Pojď, hned, Michale, šup. Berí a rychlej. Ať uděláš aspoň kilo taky, dělej. Ještě pojď na angličáky. Rychlý ty dřepy. 40 vteřin jenom, rychlý dřepy, pojď. Kousni to, dělej, tohle jde kousnout. 1, hned. 2, hned. 3, dělej, kousneš. Pojď. 4, dělej. 5, pojď rychle, máš 30 vteřin. 6, zahoď to a hned angličáky. Dělej, ale poslední Pojď, 6. 20 vteřin, dělej, zvláštní to tam. Dělej, Michale, co to Nemusíš je? pauzovat. 20 vteřin, pojď to dáš. Dělej, Michale. Přeskoč, pojď. 12 vteřin, dělej, přidej teď. Každý opakování se počítá, dělej. Přeskoč. A rychlej teď, máš 5 vteřin. Přidej. Dělej, přeskoč. Díváme nakopal, pojď. 4. Konec. C94. 95, to mají.
Co? Má 101. Mu 101? Jo, tadyhle 66? Jo, takhle, to je 11, to je jasný. Tak to dcerka ale měla víc, teda počkej. 1, 2, 3. Nepočítej mi to. Počkej, Já mám v hlavě bordel, konec na hlas. Tak já se jdu převlíknout teda, no. A když to natočit teda, jo? Jdeš cvičit? Ne, a jdu na to Bez ty. Ne, bez ní nechci. Tak když si teda dneska v rámci tady společně na cvičení, to pošlo nebo ne? Deadlift určitě To musíš nepojede. takhle udělat. Tu vychází jako ještě víc. Když si to pošlo nebo ne, ale to musíš v rámci tréninku. Já jsem myslela, že budu mrzej, tak se 40, jo? Jedno, kontrolu. Já jsem říkal 95 na poprvé. Můžu? Já se na to podívám, já to jenom zkontroluju. 36 je jasný, 36 je jasný. Minimálně 95. 95 uděláme. No, teď to jsem říkal hnedka, jak jsi to spočítal poprvé. No, protože mi do toho kecáš. Ne, ty jsi řekl, já jsem říkal 95 a ty říkáš 102.